až po spajku. Prosím vás, vyhnite sa tomu, pardon, spajku máš tikutku. A kastři, vy nemusíte běhat tam zpátky, ano. Nemusíte běhat přes ten train pořád. Dobre, sme ready? Oni mají 2 týfy saláta, tam je tam problém. Velký. A hlavně Dawaj. musíme, protože pak... Mirante, Ideme. kastry. Fire. Ja sa snažím, jo, ale to... 3, 2, 1, ideme zľava. Zľava. Ideme Ačko. Volí za nás, utekáme ešte. Volí za nás. Začíname B, ideme tentokrát sprava. Za 3, 2, 1, Bčko. Poď. 180 stupňov, spike za 3, 2, 1, teraz. Poďme. Ground, hello. Nička. Poď. Trochu pressure, disengagujem, idem preč. Na tohoto jedného. Bacha, Ačko, stahuje. volí. Zázmine, žiadny skill, piči. 3, 2, Jsi moc 1, daleko, ideme Martin. Ačko a pôjdeme... A 3 zmáš Můžu nabité. nepůjdu rád. 3 zmáš nabité. 10 vteřin. Dobre, Ačko, disengage, volí, stále. 3, might up, 2, Leží ti 1. Miran, finishuj ho za tebou. To neřeš Kublik vůbec. těch leží vůbec Nerieš. řekně, ty vole. A ti to do prdele Poďme, všichni, vole, 3, držte 2, hubu 1, sprava, všichni, dodge, ideálně, no. otočka 180, ideme spike za 3, 2, 1, Půl na rally na teď. Waterfield, interrupt. dáš, Jink. ten spike. Myslí na mě, Antři. Dobre, drž ho. Ale jeden dole, jupi. Stompuju. Budu ležet pod ranem. Bacha, Do jdu píšky, jdu do Dobre, píšky. ďalší. Pozor, disengagujem, na mne previdíte, Budu down, Banner. jsme Huntery pořád. Dávam banner, Down. jedného som zdvihol. Jo, banner, val, ready, might. 3, 2, 1, dodge. Ačko, fúkam. Končík píška. Poďme, máme spike, 3, might, 2, 1, spike pod nás, now, dodge dozadu a spike. Bude půl na rally na Now. teď. Drž ten spike. Týfové. A pressure do nich, Follow na rally na... pressure, now. Zatlač do nich. Immobilize. A disengage, na cestu, volí, heal. Right to. 3, 2, 1, dodžujeme, pozor. Ideme Bčko. Jsem down. No. Chytili vás. Down. Bolo to lepšie než predtým, podstatne lepšie. Skúsme spike Bude ešte, půl tí, čo na sme rally tu, na 3, teď. 2, 1, teraz, poďme, spike. Ležím u vás. Out. Ležím tak. Down. Nedám ťa hore. Down. Oni mají minimálně 6. Zvedám rally na pojďme. Hunterů. Nám to je strašne. Kebyže máme... Mají dva rally, bolo- týfy to mají. mají 2 týfy, mají Mesmera.